zdravím vás opět při začátku pořadu desítka Pavla Horváta. Pochopitelně musím hned představit své dva, myslím, že nažavené kolegy, Lukáše Michalíka. Lukáš, vítej. Hezký den. A taky Pavla Horváta. Pavle, ahoj. Dobrý den, já koukám na Lukáše, je úplně nažavený. Je to tak. <laughs> je z toho až teplo tady ve studiu. Pánové, pojďme na to. Čeká nás spousta témat, pochopitelně jedno hlavní, a to sice další úspěch domažlic, Gratuluju, Pavle. Ve třetí lize válíte porazilce Bčko Českých Budějovic 2-1, ale když koukám na to, jak se vyvíjelo skóre, v 15. minutě Martin Filo dával na 2-0, ale pak v 16. snížil prášek na 1-2. Nebyl si na prášky. No musím říct, že jo, ale... Ale samozřejmě bylo dokonce spousta času, takže ten zápas určitě nebyl rozhodnutý. Ani tak, ani tak. Musím říct, že jsem tady chválil před 14 dny táborsko, vlastně před týdnem, pardon. A teďka musím po, chválit i Bčko Budějovic, protože hráli taky velmi dobře. Bohužel pro ně my jsme byli o ten jeden gol jako lepší, šťastnější, takže máme další tři body. No, no vedoucí Slávia B vyhrála v táboře 2-0 u víkendu, má dál o tři body víc, jenom se zastavím u té sestavy. Tam byly některá známá jména, nebo byla některá známá jména v brance Kolář, v útoku Stanislav Tecel. No. Tak co je to za signál, Pavle? No blíží se vyvrcholení soutěže, no máme, máme příští týden si myslím, že se můžeme těšit. My i fanoušci vlastně, já si myslím, že ten zápas si zaslouží nějakou pozornost. Hrajeme na Xaverově proti Slávy Bčku a, a pokud by se nám podařilo zvítězit, tak, tak se na ně bodově dotáhneme a zbývají poslední dva zápasy. Takže ten zápas je, dá se říct, o všechno a jsme rádi, že máme o co hrát do konce soutěže, takže se těšíme. Ty jsi říkal, že ses byl podívat v táboře, že jo? Já ne, já ne, nebyl. asistent, asistent. Tak jsem se chtěl Měs zeptat. tam z Měl jsem tam zvědy, máme zvědy, snažíme se být všude. Do no 26. v neděli se hraje v 10.15, určitě doražte, všichni, kteří nás posloucháte. Já přijdu určitě. Pavel Horvá tam bude, možná tam budeme my dva hmm. s Lukášem. Každopádně se chci zeptat na to, neprozrazuj nic samozřejmě úplně vážného, ale no. jak to tedy směřujete? Ten týden bude asi speciální, ne? No speciální bude, ale bude úplně stejný. Já, máme, máme, kluky, který, zrovna včera jsem mluvil ještě s dvouma hráčema, který vlastně opravdu pracují a, a, a nedělají jako práci v kanceláři a dělají manuálně, takže uh, toho mají dost a musím fakt říct, že i to počasí, když pak je teplejc, tak samozřejmě se to projevuje. Uh, není úplně sranda po celém dnu uh, jako jít na trénink, na můj trénink, teda, který se snažíme, aby byl jakoby, uh, vlastně jako profesionální, takže ty kluci toho mají dost a uh, samozřejmě ta sezona, ty zápasy se sčítají a, a ten program bude stejný i, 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 jako proti, nebo i před tímhle jako hmm. pro nás klíčovým zápasem. Nevzal se někdo dovolenou? <laughs> to si myslím, že ne, ale přemýšleli jsme, že bychom jeli do Prahy už sobotu. Aha ale klukům se to samozřejmě nelíbí. Do Prahy bych chtěl jet v sobotu, ale za jiným účelem a to se úplně nehodí. No, ale bude opravdu zajímavé to sledovat, protože se dá předpokládat, že a ten kádr výrazně posílí, protože v Lize už jim prakticky o nic nejde. Už teď chytal Ondřej Kolář, tuším, tak jsem na něj zvědavý. Mm -hmm. No... Připomínám v neděli 26. v 10.15 Slavia B do Mažlice, šlágr skupiny A České fotbalové ligy. My jdeme na provoligová témata a můžete nám pochopitelně zavolat s otázkou s názorem na číslo 221 552 222. Desítka Pavla Horváta. Tradiční rubriky, tak můžeme začít asi zápasem kola. Já si pak svůj taky řeknu, ale tam se nejdříve Pavla Horváta. Tak se mu nejvíc líbil? Zápas kola, určitě Sparta získala titul, je to jednoznačně událost tohoto týdne, týdle sezóny, takže uh, asi se dostaneme, nebo já osobně se dostanu k výkonu Honzy Kuchty, dá čtyři góly v takovémhle zápase, je prostě mega úspěch, na který si bude celý život pamatovat. A, a Sparta získala druhý titul v řadě, je to, je to výjimečný a, a je to zasloužený. Já ti ještě ukradnu tvůj tip, Pardubice porazili 4-0 Karvinou, a Ladislav Krobot Hetrick samozřejmě mm. a velmi dobrý individuální výkon Michala Hlavatého, Teď mm. koukal jsem na ten zápas a třeba jeho přihrávka na ten gol k robota ta byla ukázková. Musíš to do prázdní brány. <laughs> ta taky, samozřejmě, to se mi Bylo, že nehamounil jasně, teda. Jasně. Byť on mohl, být o samozřejmě Krobot, ale skvěle to ustáli, ale ta ulička, asi víš o čem Určitě. mluvím, to tedy. Já ještě bych tady k tomu golu, co bylo do prázdní brány, bylo krásný, jak Michal Hlavatý nahrál a vlastně ještě než spoluhráč vystřelil, tak už koukal na pomezního a když dával do té prázdní brány, tak taky koukal na pomezního, takže to bylo skoro, skoro synchro víte, co chci říct, ano. synchronizovaný a, a, je to super, jak vlastně všichni ví, že, že, vlastně o tom rozhodne ten pomezní, potažmo ten var, takže jako koukají, koukají hráči vlastně vždycky, vždycky, když proměňují takovouhle šanci hned jako na pomezní. K jo. tomu se dostaneme, Zlínský Filip Žák nekoukal a pak se dvakrát hmm. díval. divil. o záchranu nás čeká pochopitelně ve druhé polovině tohoto pořadu. Já tedy zmíním ten zápas kola, ale z toho negativního hlediska viděl jsem většinu duelu Teplice z Hradec, to je vlastně Finále skupiny o Evropu. A ten zápas rozhodl Matěj Koubek na 1-0 pro Votroky, ale tedy, že by to byla kdo ví jaká podívaná, to se úplně říct nedá. Ale asi ani co jsem tak četl, lidé překvapení nebyli. Uh, tak, tak jsou to v obě mužstva trošku víc zaměřený defenzivně, to je jasný. I, i z těch hráčů, který tam působí, samozřejmě. Uh, už nechci říct, že jde o hodně, ale je to, je to dvojzápas, který, který vlastně může rozhodnout každá chybička, takže ty mužstva jsou obezřetný. Myslím si, že v tom druhém zápase i pod vlivem výsledku z tohohle prvního zápasu mohli bychom připomenout, že vlastně Hradec vyhrál na stínadlech 1-0, Takže, takže už pod vlivem tohohle výsledku si myslím, že ten zápas druhý jednoznačně Teplice musí, musí otevřít, protože vlastně remíza jim stačit nebude a a vzhledem k tomu, že jim to jaro vychází, tak si myslím, že i, i sebevědomí na to budou mít. Samozřejmě je otázka, kolik zraněných hráčů tam bude, protože uh, tam vlastně dva hráči střídali kvůli, kvůli zranění, takže to není nic příjemného, ale, ale je to celkem logický možná, možná malinko se ukazuje, že, že, tyhle ty týmy z té střední skupiny, kde jakoby o nic nešlo, tak hráli bez nějakého jako tlaku a teď ten tlak malinko se vrací, takže, takže možná to bude výhoda pro to, pro mužstvo, s kterým budou hrát to finále, ale logicky tenhle zápas úplně asi vozdobou prostě ligy být nemoh. K tomu zápasu mám taky takovou perličku, chtěl jsem se opustit po práci, samozřejmě měl jsem očestí, těšil jsem se na konfrontaci Vašulín Fila, dvou útočníků, kteří dost možná se třeba sejdou v Edenu v létě, ale v 15. minutě mě bohužel přepadla únava a zbudil jsem se až v nastavení, takže nebylo to určitě jenom kvalitou zápasu, spíš to únavou. No vlastně paradoxní, že Zdenko Frtěla, který dovedl hradec do ligy, pak už tam tedy nebyl a teď tedy v teplice, tak nemá nějaký, nějakým způsobem recept na otroky, protože po třetí v sezóně s nimi prohrál 0-1 a já teď spíš si říkám, když by to Hradec zvládl a vyhrál i tu sobotní odvetu, tak bude hrát proti pátému mužstvu nadstavby o titul a když tak vidíme tápání vlastně všech těch tří týmů za top trojkou, tak si říkám, aby ještě pak do předkola konferenční ligy neputoval opravdu třeba Hradec nebo Teplice prostě. Tak může se to stát, tak nechci, že o tom tady spekulujeme, bavíme se o tom vlastně už po, po třetí v podstatě. Je to tadle tato, tato část té soutěže je o aktuální formě, není to dlouhodobý, je to, je to prostě o tom, komu výjdou poslední tři týdny a, a, pokud to bude hradec, no tak ať je to hradec, jako to se dá nic dělat, pravidla jsou takhle nastavení, nebo nedá se nic dělat, jako je to takhle nastavený a, a pokud si to vybojou na hřišti, tak ať, tak hrajou před kolo a, a budeme jim držet palce stejně tak, jako bychom drželi palce teplicím nebo nebo baníku nebo, nebo Boleslavi. To je úplně jasné. No, jak je to poskládané teď pochopitelně stále? Taková možná, ne, nevím, utopická představa třeba toho, že by v předkole konferenční ligy Hradec? řeknu, kdyby vyhrál nad tím pátým týmem, kdyby postoupil přes Teplice, tak by třeba vyzval Newcastle z Premier League, ale to by musel postoupit pochopitelně do těch posledních předkol. No bylo protože by to skvělý. Tam je to takhle bylo nastavené, bylo by to no, tak bylo ten bylo fotbal skvělý. přináší spoustu příběhů. Ještě jsme, pánové, nezmínili tým kola, který ale asi bude souviset s těmi rubrikami zápas kola a hráč kola, pochopitelně buď Sparta nebo Pardubice? Ne, tak Pardubice si myslím, že už v podstatě z poloviny byly zachráněny Sparta Sparta, takhle je potřeba ještě Spartě samozřejmě pogratulovat, protože je to, je to úspěch obhájit titul v jakýkoliv soutěži, není vůbec žádná sranda a Spartě se to povedlo vlastně s předstihem a, a konstantníma výkonama prostě zaslouženě ten titul získala, takže, takže jako za mě, jak zápas zápas kola, tak tým kola prostě musí být spartán. Já se možná zeptám, taky Pavla ty si určitě obhájel v kariéře, některý z titulů v Plzni bych tušil, že Já určitě. myslím, že jsme to neobhájili, že to bylo vždycky v obrok, jako no. Aha. Op... To se k tomu dostaneme, ano, to se ano, povedlo pouze čtyřem týmům, čtyřem trenérům. Takže to je vidět, že je to skutečně těžší. Mm -hmm. Tak okay, je, tak samozřejmě, když, když to mužstvo, a to u Sparty zase určitě se k tomu dostaneme, to mužstvo vlastně zůstalo pohromadě, úplně velký průvan tam nebyl, naopak si troufnu říct, že to ještě jakoby posílili, tak, tak samozřejmě se to může povíst a může se to povíst znova třeba, jo, pokud to mužstvo zůstane pohromadě. Uh, Slávy určitě nějaký změny nastanou, to, to mm. je asi jasný, takže takže zase bude chvilinku trvat, než třeba Slávě nabere nějaký ten svůj drive a ten směr, a, a Sparta může být jako uh, silná, nebo může být bude silná i příští rok. Uvidíme, co Plze nějaký poskládá tým, jestli tam budou nějaký odchody nebo nebudou. Mm. Takže takže těch, těch možností je víc, ale Sparta má zase, nebo měla by mít uh, nejlepší výchozí pozici, protože si myslím, že ty hráči ze Sparty nemají důvod odcházet. Samozřejmě, pokud to bude nabídka nějaká fakt Korána jako z Premier League nebo z Bundesligy nebo, nebo, nebo z ligy třeba. Z laligy, nebo z Ligy třeba hmm. Girona. Hmm. <laughs> no, pochopitelně, prvnit. ale k tomu se dostaneme. A od soboty je tedy jasné, že 38. titul ve své historii má Pražská Sparta a to je pochopitelně téma týdne. Desítka Pavla Horváta. Téma týdne. Honzo, a ti do toho vstoupím jenom na úvod číslo k nám do studia 221 552 222. Ne každýho má asi zapsané, tak aby, aby posluchači mohli zavolat. Aby někdo zavolal. Když jsme to načali, tak ty obhajoby v České lize počítán od roku 1993. Ivan Hašek se Spartou 2000-2001, Karel Jarolím 2008-2009 se sláví. A Jindřich Trpišovský také se sláví. Ten měl vlastně dvě obhajoby za sebou. Ten mistrovský hetrik mezi lety 2019 až 2021. A teď čtvrtý do party hmm. Brian Briske vlastně na Twitteru se teď zmiňovalo hodně to, že když ho Sparta oznámila 31. května před dvěma lety, tak zaznívala velká kritika třeba letenského vedení za to, že vlastně nikdo nevěděl, kdo to je a tak nějak nevěřili Spartianským po těch minulých třeba pokusech s různými trenéry ze zahraničí z Česka ale mám takový pocit, Pavle, že prostě e, Priske opravdu popřel naprosto takové to české, e, ta specifická kabina, víš, jako že najednou prostě to zvládl, ale říkám si, jako jakými způsoby to třeba vidí, že to zvládl, že se mu to povedlo. No, tak takhle, ukázaná platí, pravda prostě leží na hřišti a teďka, teďka všechno, všechno hraje do noc Spartě s tím, že udělala dobrý krok, dobrý rozhodnutí, přivedla dobrý hráče, a hlavně zachovala trpělivost. Já si uvědomuji zápas, kdy Sparta hrála v Plzni a myslím si, že David Pavelka dal gól na 0:1 0-1 pro Plzeň a tam si myslím, že kdyby to Sparta nezvládla, že by se řešily možná jiné věci, ale tohle prostě je fotbal a ta trpělivost toho vedení jako byla, byla důležitá. Je evidentní, že, že, prostě tam Tomáš Rosický kolem sebe má tým, který, který funguje. A samozřejmě, když se podíváš třeba na to, na spartianskou děkovačku, kde stojí 25 hráčů a za nima 20, 20 jako toho stafu, tak je to taky hodně zajímavý a evidentně tam prostě ten, ten, klub funguje jako na bázi. To, co třeba teďka jsme viděli, když se loučil Jurgen Klopp, tak, tak prostě tam je těch lidí v těch kancelářích a těch lidí, kteří mají na, za úkoly různé maličosti spousta ale ve Spartě to teďka v tuhle chvíli funguje a, a je to vidět nejenom na tom hřišti. No. Jak říká Pavel, chtělo to čas, protože myslím si, že to bylo ještě před nástupem Briana Priského, tak Tomáš Rosický dokonce nabídl svoji rezignaci majitelovi Danielu Křetinskému, takže už tam nemusel být. On ji odmítl, následně tedy přivedl Priského a pamatujeme si to, ty začátky nebyly jednoduché. Pamatuju si, že ta slavná kolečka vlastně spartianská byla terčem posměchu některých fanoušků z soupeřů. Pak si to sedlo a samozřejmě klíčové podle mě bylo to, že se začali strefovat do hráčů, do zahraničních posil, protože zatímco v těch předchozích letech, když někdo do Sparty přišel, tak se spíš zhoršoval. Mi přišlo zkrátka ti hráči, kteří třeba dominovali v jiných klubech v českých, tak ve Spartě ten potenciál nenaplnili a když přišel někdo ze zahraničí, nebylo to nic moc, no a po příchodu Briana Priského se to opravdu hodně zvedlo. On zase neměl tolik těch přestupních období, ale v podstatě co hráč to trefa. Ještě k tomu, jakou osobností dnes musí být tady fotbalový trenér, respektive v tom případě Sparty nebo Slávě po vzoru zahraničí manažer, protože ty jsi to vlastně zmiňoval, Pavle, když vidíte třeba videa z kabiny Sparty. To je neuvěřitelný počet lidí, kteří jsou okolo. A pochopitelně my můžeme říct, priske to takhle odkoučoval, takhle to nastavil, ale to vlastně už dávno není v případě Sparty Slavie o tom jednom muži. To je prostě pozor, daleko těžší, Pozor, ne? Tom... pozor. My můžeme o tom spekulovat. Jo? Možná, že to tak je, že to všechno jo. řídí jako jeden jeden muž, uh, že, že ty ostatní jsou tam kompárs, ale pravděpodobně, pravděpodobně to tak není. I vystupování jako asistentů v průběhu zápasu. samozřejmě ta děkovačka jednoznačně těch lidí prostě tam není, tak jako já můžu mluvit zku, ze zkušenosti, když, děkuji děkuje Plzeň, tak jsou tam hráči, je tam pan Šádek, je tam, je tam třeba Dan Kolář a to je vlastně všechno a, a samozřejmě třeba trenér Koubek s asistentama, což je dohromady jako dalších třeba 8 lidí. Jo, ale ale ten zbytek prostě tam většinou nechodí, tady ve Spartě prostě tam chodí všichni, je jasný, že Sparta bude mít velký počet realizačního týmu, co se týká masérů, fyzioterapeutů, doktorů, jo, ale, ale oni jsou na každém zápase a, a, prostě to takhle funguje, Sparta je velkoklub v tuhle chvíli, ukazuje to ve všech směrech, no. Pochopitelně tohle souvisí možná s dalším tématem, že to do budoucna bude prostě čím dál tím víc otázka peněz. Ještě víc vlastně se asi budou zvětšovat ty nůžky, pokud tedy se někdo neutrhne nějakou tu sezonu. Pokud tenhle trend opravdu bude platit, protože si tak nějak jako nedokážu představit, že by větší část klubů těch konkurentů z Pražských S dokázala si vybudovat tak velké realizáky, které je schopna udržovat. Víš? A tak je to, je to normální, je to normální a teď řeknu italskou ligu asi asi Inter Milan, nemůžeš srovnávat s Atalantou, Bergamo, protože protože ty kluby jsou prostě jinak postavený, mají mají možnost si pořídit jiný hráče, e, historie toho klubu je jiná, prostě Sparta, Slávě je, je u nás jakoby špička, jsou to historicky nejslavnější kluby, Plzeň teďka v posledních 20 letce, dejme tomu nebo 15, 15 letech, no. abych nebyl úplně jako Oh. tak tak v 15. letce se jim tak nějak jako snaží to znepříjemnit, dostala se na, na úroveň jakoby toho jako třetího nejsilnějšího mužstva, ale samozřejmě jako pravděpodobně asi nikdy nedosáhne jako rozměrů Sparty a Slávě, byť je to dobrý klub, který funguje, který, který má hlavu a patu, má tam dobrý hráče, tak prostě nemá tu možnost přivíst jako ty cizince, o kterých jsme se bavili, tak prostě nemůže platit tyhle ty hráče a takhle to asi pravděpodobně bude a je to všude ve světě. Ještě chci k tomuhle tématu, ty pamatuješ mistrovské tituly ze Sparty třeba ještě z toho předminulé, nebo z té předminulé dekády 2007 hmm. například v Plzni pod Palvem Vrbou, když si to, nebo když nám to trošku přiblížíš třeba, tak jak to tam tehdy fungovalo z hlediska toho realizáku? Prostě byl tam ten jeden vůči muž ve Spartě Michal Bílek, v Plzni pak Pavel Vrba, který to prostě všechno měl nastavené a ti ostatní tak trošku, když to řeknu teď trošku laicky, a anebo to už bylo fakt delegované ty činnosti, protože v tomhle si myslím, že Sparta se sláví to posunuli v těch posledních letech. No tak přesně jak jsi to řekl, vlastně ve Spartě byl Michal Bílek, asi jsem tam udělal z den Frtěla s, s, Horstem Sieglem, je to, je to, vlastně, je to vlastně, jako hodně zajímavý, Honza Stejskal, abych nezapomněl. Uh, je, to, je to vlastně uh, zajímavé, jak ty, ty, ty kariéry se vyvíjejí, že jo, Zdeněk hmm. vlastně uh, skvělý kluk, skvělý jako kamarád, uh, prostě kolem něj furt pozitivní energie, Horst velká sranda, že jo, hračička na hřišti, furt měl co, co ukázat klukům, e, zakončení a Michal Bílek taková jako, tak jak jsem ho poznal vlastně i já, takový šéf, který vlastně ne, úplně nepotřeboval mít jako e, dlouho, dlouhoslovný proslovy, ale, ale to, co řekl, prostě platilo a v Plzni přišel neznámý Pavel Vrba, měl asistenta Karla Krejčího, který vlastně s ním putoval i, i do nároďáků. Karel Krejčí zase měl nějakou teďka svoji kariéru, takže, takže ten byl trošinku starší a malinko jiný. Zdeněk Bečka? Zdeněk Bečka, jasně, Zdeněk Bečka, který, který vlastně byl takovej, takovej jakoby Nechci říct holka pro všechno, ale, ale dalo se na něj prostě obrátit s jakoukoliv situací. Jo, byl, byl zase kluk, který nikdy neskazil žádnou srandu, určitě se zapojoval i, i jakoby do, do těch přihrávkových cvičení, hmm. a, a to ale Pavel Vrba jednoznačně vedl jako ten tým, co se týká taktiky a, a, a nějaký jako, nějakých herních plánů. Takže, takže jako je, to, je to rozdíl. Samozřejmě ta doba se vyvíjí stejně tak jako, jako ten fotbal stačilo, stačilo 15 hráčů, dneska vidíš kádry Slávě, kádry Sparty hmm. a nakonec i kádry, kádr Plzně a, a, těch hráčů je tam přes 20, samozřejmě rozhoduje zdraví a, a ta kvalita, ale o tom se asi taky budeme bavit, o tom stylu vedení to prostě toho mužstva. Hmm. Co se týče přesně tohoto tématu, tak asi fanoušci hlavně Slávie často lamentovali během sezony, už během té minulé, nad velkou variabilitou základních sestav a použitých hráčů Jindřicha Trpešovského. Jak tomu uvedu vlastně příklad z Premier League, protože k tomu vyšel obsáhlý článek na Atletiku, který vlastně všechny tyhle různé násky trochu staví na hlavu. Tak jenom pro případ. Manchester City, který ostavil titul po čtvrté za sebou teď v Anglii, tak z různých důvodů udělal třetí nejvyšší počet změn základu v sezóně po Brightnu a Liverpoolu. U Brightonu a Liverpoolu to bylo často dané hlavně zraněními, u Manchesteru City ani to, ale je neobránilo, ne neodvrátilo od titulu. Na druhé straně Arsenal vlastně měl druhou nejustálnější základní sestavu. Udělal 63 změn za celý ročník a sedmkrát. Měl stejný základ zápas po zápasu. Manchester City ani jednou. A přesto tyhle dva kluby do posledního kola bojovaly o titul. Takže vlastně oba styly se ukázaly jako správné. Jasně, jasně. I, i tady, jo, to, to je super, tohle ta statistika je skvělá. Uh, I tady vlastně uh, je, je to podobné. Sparta jako, jako Arsenal a, a Slávie jako, jako City, prostě. Uh, T, pokud ti to vyjde, tak je to prostě super. Já bych ještě chtěl říct, že Slávě e, jako ten, tu ligu nevodehrála vůbec špatně, jo, ta ztráta není velká, tak jako to někdy bejvalo e, 10 bodů, hmm. e, 15 bodů tam není, jo, je to fakt jako o zápas a půl, ne, samozřejmě nevím, jak dopadne poslední kolo, který už vlastně jako o ničem nerozhodne, ale ale Slávy vlastně, stačilo, kdyby zvládla jeden a půl zápasu a měla stejně, stejně bodů jako Sparta, takže, takže jako ta ztráta tam není úplně velká. Samozřejmě chápu lamentování jako slavistických fanoušků, ale trošku, trošku se musíme zamyslet nad tím, jestli je to oprávněné, jestli to není fakt jako, jako o tom, o tom že, že, dva zápasy, dva zápasy se staly chyby, teď mě napadá zima, ale nemyslím to vůbec, vůbec o něm, jo? Prostě, ty, ty, hráči dělají chyby, trenéři dělají chyby, ale, ale ten rozdíl není tak jako markantní, že by, že by, prostě to bylo úplně jako na to, jako hele, musíme vyměnit deset hráčů, musíme vyměnit trenéry, já si myslím, že je potřeba zachovat jako chladnou hlavu a, i s respektem k tomu soupeři, který měl skvělou sezónu. Prostě. Přesně, jak si říkal Honzo, i vlastně ta statistika to dokládá, ono se nedá říct, která ta cesta je a priori správná, protože si pamatuju období, kdy trenér Trpišovský šachoval se sestavu úplně stejně jako teď a vycházelo mu to. Zkrátka, Slávia hrála dobře, dělala body a rázem byl prostě braný jako genius, který umí ušít taktiku na toho soupeře. Ivan Čran zhrál pravého beka, odehrál si to třeba v pohodě a zkrátka teď to Slávy tolik nejde, ty změny tolik nevychází. Zdá se, že ta cesta z která má skutečně tu sestavu ustálenou, je lepší, ale nedá se říct, že a priori to tak opravdu je. Ten největší rozdíl mezi současnou sláví a tou minulou je samozřejmě v tom, že jí je vyrostlo opravdu velký konkurent, že hmm. Sparta šla neskutečně nahoru. No, možná k tématu zisku titulu mistrovské Sparty se vyjádří první posluchač. Dobrý den. Dobrý den, Luděk z Prahy. Já jenom bych chtěl navázat Slávě ztratila titul zápasem v Plzni. Totálně promrhala jakýsi dočasný kolaps party. Jela do Plzně, jela do Plzně s nepochopitelně defenzivní taktikou. Ta tam v ofenzivě vůbec nic nepředvedla. A samozřejmě, že nějakou chybu v zápase uděláte, dostala gól a prohrála 1-0. Tam, tam tehdy byla na čele tabulky. A druhý moment, tam je trošku v tomhle klíčovým období, Sparta vždycky hrála vodem dřív. Já to nikomu nevyčítám, to je v pořádku. Nechci to ani omlouvat, ale prostě Slávia byla v té době pod velkým tlakem. A to, že pak přišla remiza v Olomouci, s Olomoucí v Edenu, to je důsledek. Kdyby toho nebylo, kdyby Slávie hrála odvážně v Plzni, tak si udržela první místo až do nadstavby a bylo všechno jinak. Hmm. hezký den na Svanu. Přejeme vám také hezký den, děkujeme za telefonát. K tomu doplním pochopitelně to, že pan Luděk se trefuje tak do takového třetího kritického bodu té spartánské sezony, které jsem si vypsal a pojmenoval srpen 2023, když vypadly Skodaní, remizovali v Teplicích a pak dostali ještě trojku na Dynamu Záhřeb. Nakonec to tehdy zvládli ten dvoj zápas. V březnu po těch debaklech s Liverpoolem mm -hmm. a v Plzni. No a právě teď ten dubnový, no vlastně to dubnové zastavení, kdy po remíze z Boleslaví vlastně přišli o první místo, ale Slávě a no. zápetí zápětí vrátili. Já, já bych řekl, že takhle. Samozřejmě to je zase skvělá rekapitulace. Uh, je to, je to každý to mužstvo, každý to mužstvo v průběhu sezóny má nějaký období, kdy se ti nedaří. Jo, a Sparta, Sparta vlastně všechny ty období, byly teda tři, uh, zvládla vlastně co nejrychleji uh, ukončit. Jo? Tam, je, tam je problém, když prostě z, uh, ztratíš dva zápasy, tři zápasy po sobě a mimochodem Sparta v Plzni taky prohrála, takže tam bych úplně jako to nehledal, ale, ale samozřejmě je to, je to uh, jako jeden z těch důvodů. tože to, že vlastně hraješ ten zápas s tím souhlasím, že ten tlak je větší pro toho, pro to, který dotahuje. Nicméně zase se může stát, že vlastně ten tu jako sok, ten zápas, který hraje den předem nezvládne a ty můžeš jít do trháku a zase se ti hraje líp, takže samozřejmě ve většině případů hrála, hrála Sparta ten druhý zápas a, a, i za mě malinká výhoda to může být. Pro mě bylo klíčové období u Sparty skutečně ten začátek teda, zná na to spoj, promiň. Slávě hrála ten druhý zápas. Jasně, jasně. Tak pardon, pardon. Ten začátek března, kdy Sparta nejprve remizovala doma v derby na začátku března, no a pak přišla vysoká prohra doma s Liverpoolem, vysoká prohra v Plzni, no a debakl na Liverpoolu, no ale od té doby Sparta z 11 soutěžních duelů jen dvakrát remizovala, takže tam to ustáli neuvěřitelně a věřím, že to nebylo snadný v těch letech. Ne, tam to souhlasím, tohle to byl jednoznačně největší zlom, protože tam všichni už viděli Spartu na kolenou hmm. a a já teda nevím, který zápas následoval potom, potom po té odvětě z Liverpoolu. Byl Hradec Králové doma, důležitý jo, dva ale, jedna, To byla ale... reprepauza a pak hráli no. v Českých Budějovicích a brankář Janáček tam udělal tu fatální chybu, kde vlastně Modirmančovič střelou vlastně jakou do no. doprostřed. Takže vlastně no, i ten faktor štěstí možná je, třeba ale... i roz, rozhodnutí na hřišti některých, které jdou ve váš prospěch, prostě jsou to detaily. To je detaily. jasný, to je jasný. Já nebo takle, se říká, je to štěstí není, jo, ale ale jak to pojmenovat jinak? Samozřejmě někdou a chybu ve tvůj prospěch, tak ty máš samozřejmě štěstí v tu chvíli a, a tenhle moment v těch Budějovicích samozřejmě si asi všichni uvědomuje, střela Birmančeviče levou nohou, taková fakt jako kinderšus do prostřed brány, do prostřed brány a velká chyba brankaře Budějovic a, a uh, Spartě to přineslo tři body, který vlastně má teďka třeba náskok, jo, Musíme vyzvihnout ale i to, že Slávia vlastně může mít druhou nejbodovější sezonu v české historii od roku 1993, vlastně pouze ta sezona 2020-2021, pokud Slávia zvládne vítězně ten poslední duel s Mladou Boleslaví, tak bude o jeden bod lepší. Takže i tohle dokládá, jak skvělá byla Sparta, i co se týče střílení gólu, k tomu se možná ještě dostaneme. Máme dalšího volajícího, dobrý den. No, já bych jenom ještě luděk zpátky, já bych chtěl upřesnit, já jsem neklad důraz na ty nepodstatné věci, jako že Slávě hrála vodem později, to jsem zmínil na okraj. Podstatný bylo přístup Slávě v Plzni. Slávě si prohrála titul v Plzni způsobem, jakým se tam prezentovala. Hrála tam totálně zbaběle. Já jsem tehdy byl tak, jako Slávista tak rozčilený, že jsem spolu s několika vrstevníky Fedenu na tribu v následujícím zápase volali po, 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 po eh, Trpišovského. Podle mě Slavie totálně prohrála eh, mentálně eh, vůli, prostě Slavie hrála z Baběle v Plzni. Tečka. To je zlomový bod. Hezký den, nashledanou. Děkujeme. Děkujeme. No, spadá to do toho, do té diskuze, kterou jsme pochopitelně no. měli. My jsme se o tom totiž bavili i po tom zápase, kdy vlastně Slávia prohrála ve Štruncových sadech Golem Šulce z 87. minuty, že vlastně jsme nemohli úplně vyzdvihnout moc šancí, které měli. A to podle mě souvisí i s tím právě, co byl ten hlavní rozdíl. Prostě Sparta ty góly dávala, měla údernou trojici, no a Slávia. Vlastně, byť tam má vepředu teď dva střelce, dva adepty na nejlepšího no střelce, ale ta... tak prostě to nějakým způsobem... Já musím do toho vstoupit. Já se omlouvám panu posluchači Luďkovi. Já vůbec, samozřejmě je to každý názorem, Mě trošku přijde krutý jako po jednom zápase, kdy samozřejmě my nevíme, jo, mohli být slavistický hráči e, e, po nějakým, po nějakým jako, ne, nechci říct, třeba vyroze, jo, mohli, mohli být unavený, z, ne, nechci říct, z trénování, protože samozřejmě to by byla chyba jako trenérů, ale přijde mi jako takový, jako, jako, volat po odvolání hmm. trenéra v průběhu sezóny, která jako není vůbec ztracená. Já to chápu, že ten <hý> výkon nebyl ideální, ale, ale to, to, prostě bychom jako odvolávali trenéry hmm. jako v, po, v, sezóně třeba třikrát, jo, ty mužstva. Samozřejmě e, chápu, že jako to rozhořčení, že, že ty fanoušci mají maj to právo, jsou na tom stadionu, platí si lísky, je to jednoznačný, i bylo znát, že pan Luděk není úplně jako 15 letý chlap, ale, ale, přemýšlí nad tím, což je skvělý, ale, ale já si jako myslím, že, že jako, že jako to mohl být zápas, prostě, kdy máš těžké nohy, jo, zase Plzeň v tu chví, už v tu chvíli, v podstatě nechci, že neměla co ztratit, ale, ale Plzeň prostě doma je nepříjemný soupeř, silnej a, a to, že tam Slávě prohrála, se stalo konec konců Sparta tam prostě prohrála taky, takže jako e, z pohledu fanouška chápu, že, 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 to takhle mohl brát, ale já bych jako úplně takhle jako krutě to prostě neviděl. Na to jsem chtěl zdůraznit Slávě prohrála v Plzni, jako Plzeň je čtvrtfinalista Evropské konferenční ligy tohoto ročníku, jak říkal Pavel, historicky je doma hrozně nepříjemná, měla skvělou sezónu, v tu dobu už právě nemohla, nemusela hrát tolik pod tlakem, má ten kádr velmi dobrý a jako prohrát v Plzni to není ostuda, samozřejmě se můžeme bavit o tom, s jakou taktikou tam měl výběr kouče Trpišovského přijet, jestli neměli hrát víc aktivně a podobně, ale, ale myslím si, že slávisty mrzí jiné ztráty, mm. hlavně tedy. Máme to tedy tak, že ve skupině o titul pochopitelně byl ještě jeden zápas. Slávia vyhrála tedy na Slovácku, abychom to doplnili 2-1. Plzeň remizovala s baníkem 1-1. K Plzně a Spartě, k tomu poháru se ještě dostaneme v našem pořadu. Teď dáme prostor posluchači. Lučku, pojďte do nás. No, já jenom chci říct, prohrála v Plzni, budíš, ale jakým způsobem se tam prezentovala. E, jako to všechno je v okraje, kraj, to, to prstně není důležitý, ale to, co předvedla do ofenzy Vyslávě v Plzni, ona hrála na 0-0 celý zápas, když se hrá o titul, tak nemůže hrát na 0-0, to je podstata mý, mý myšlenky. Hezký den, naschledanou. Děkujeme, že se je Dobře, dobře, Luděk vyhrál. Ale Bereme. Luděk má jasný názor, děkujeme za zavolání. posouváme se dál, protože pochopitelně i dole v tabulce sedí velké věci. Deník CZ žije fotbalem. Sponzorem pořadu je Deník CZ. Informace, které jsou vám blízko. Tak přece možná ještě zastavení u té skupiny o titul, protože nám volá další posluchač. Dobrý den. Luděk Mikloško. Halo? Dobrý den, slyšíme se a u vás také nějaký Dobrý. vítr. Dobrý den, tady Jarda a jenom k tomu ještě vyjádření pro porovnávání z Já jsem teda spíš hokejovej, Nicméně na pohárový zápas jsem koukal a musím říct, teda, že. Slávy je dvakrát ji vyloučili pohráči v každém utkání a připadala mi velice konkurenční, jakože jako to nebylo vůbec marný. Naopak Sparta, ty dva zápisy ve ZVPM, to pro mě bylo prostě totální zklamání, ta hráč bude prostě to bylo opět. to se s tou Sláví zase nedal srovnat. Ten výkon vlastně a ta konkurence, to bylo, to bylo Děkujeme za zavolání. Řeč byla o osmi finále Evropské ligy, ve kterém Slávia narazila na AC Milan, italský klub loňského semifinalistu Ligy mistrů a Sparta na Liverpool, který měl podle mého názoru, co tak sleduju anglickou ligu, silnější sezonu. Ale já bych už možná od tématu odešel, sliboval jsem také boj o záchranu, který se vyvinul tak, že Karviná má čtrná, je 14. 29 bodů, 15. České Budějovice 29 bodů, 16. Zlín na příčce, která vlastně je jistě sestupující, má 27 bodů. Takže to je dané. Takže Zlín potřebuje v posledním kole zvítězit, v tu chvíli je zachráněný, Karviná potřebuje bod a České Budějovice potřebují zvítězit nebo zaváhání Zlína v Jablonci. Pavle, to je tedy no docela šlamastika. Já musím, říct, já musím říct, že uh, ty jsi to teďka schrnul celý a já to takhle uh, už jako po čtvrtý jsem si to sám sobě říkal, kdo co musí. Jo, a stejně to nevím teďka. Yes jo? Takže, takže, vím, že Zlín musí vyhrát. To, to je, To je jasné. Jo, a já to zkrátím, já si myslím, že to bude mít v Jablonci hodně těžký. Jako. Ne, nemyslím si, že v Jablonci vyhraje, protože Jablonec už definitivně schodí svoji jakoby deku, kterou trošinku měl. Teďka dává i góly a, a já si myslím, že já si myslím, že, že Zlín prostě v Jablonci to mají fakt jako těžký, byť jim to nepřeju, ale, ale prostě asi to padne na Zlín. No. Trenér Bronislav Červenka ale avizoval, že v Jablonci vyhrají Ševci. Tak ono mu nezbývá nic jiného <laughs> jako říkat, jo? Ale, ale, i tak to může cejtit, jo? On, s tím mužstvem je, to je jasný. Tak se tady bavíme o, o, tom mým názoru, nebo o tom našem názoru a můj názor prostě, že je to těžký, jako, že těch příležitostí vlastně několik měli, nebylo jich tolik, jako třeba měla Karviná, myslím, bodový, bodový příležitosti, nebylo jich tolik, jako třeba měli Budějovice, hmm. prostě Zlín v tuhle chvíli, jako i aktuálně mi z toho vychází, bohužel jako pro Zlín jako nejslabší. Ne, pozor, já taky tedy v tomto zápase věřím, Jablonci už můžou hrát úplně bez tlaku, Můžou hrát mladí kluci, do toho rozjetý náprstek, tři góly v posledních čtyřech zápasech. Z Línu se sice vrátí Slončík, to si myslím, že bude vítané oživení, myslím si, že nastoupí. Ten by mohl platit na, řekněme, defenzivu Jablonce, ale bude to hodně těžké. Výhoda Zlína tedy je, že ví, že musí a že České Budějovice hrají s Karvinou, takže tam se určitě o body oberou vzájemně, hmm. ale musí vyhrát. No já jsem k tomu tématu týmu, které vlastně oni nic nehrají, tak teď to docela hezky ukázali Jablonec i Bohemka, vlastně jak tím dokážou zamíchat, protože to myslím asi v kabině pak nejvíc zarezonuje, když vám lidé říkají, hele vy to vypustíte, vy oni nic nehráte, tak si řeknete, no tak just, tak v tom zdíně vyhráme a Jablonec dotáhne dvoubrankové manko v Českých Budějovicích. Uh, hele, uh, já jsem tu dobu zažil, kdy byly zápasy, které se jako vypouštěly uh, obzvlášť konci soutěže. Uh, myslím si, že Nikdo v téhle době, ani ty hráči, uh, musím se jako vůči tomu ohradit, ty hráči si prostě nemůžou dovolit cokoliv vypustit. To, že někdo udělá chybu, prostě k tomu patří. Uh, bavili jsme se o štěstí nějakým jo, viz, zápas Bohemky domácí, kdy, kdy uh, Golman Reichl prostě udělal chybu před druhým golem. To prostě se jako stane. Uh, ty hráči hrajou o svoji budoucnost, tak jak to i vlastně i vlastně uh, trenér Bohemky to po zápase říkal, že prostě některý si, si jako, nechci říct, podepsali Ortel, ale nevím do nevím doslova, jak to řekl, ale, ale řekl, že, že, prostě ty hráči jako určitě budou hodnoceni i podle tohohle zápasu. A nemyslím si, že by to bylo úmyslně, ale prostě tu výkonnost buď potvrděj, anebo nepotvrděj a je to prostě normální ligový zápas. Ty hráči hrajou o prémie, o, o, nějaký svoje jméno a samozřejmě o jméno klubu. A troufnu si říct, že v této době si nikdo nedovolí vypustit jako úmyslně, žádný zápas, žádný souboj. No zlý, vlastně hezky to vyjádřil Jakub Černín, prý dýchal před zápasem s Bohemkou, nějak tak jako ještě stuha a po zápase po prohře jedna dva už dýchají jenom brčkem, no tak to mě pobavilo, ale pochopitelně asi v kabině ševců tahle nálada teď nepanuje, protože oni opravdu odvrací i tu sérii, kdy se jim prostě venku podařilo za celou sezonu pouze jednou vyhrát a teď musí. Mm. České Budějovice, tam mě fascinuje neustále to, že oni vlastně nehrají špatně a to už jsme se tady bavili vlastně celou sezonu, ještě vlastně než si k nám nastoupil, tak prostě bude, se nepředvádí vůbec špatný fotbal, ale ty body ztrácí. A teď se to zase prostě s tím Jabloncem potvrdilo. Vedli 2-0. Totožné akce je docela pěkné, byť tam tedy offside smrděl jako uh, brána odchýva, ale Jasně. prostě. A já, já bych řekl úplně jeden poslední moment vlastně šance, šance Budějovic v posledních minutách vlastně, kdy. Kdy před prázdnou bránou s jedním hráčem byli tři Budějovičáci a, a vlastně to nedokázali proměnit. Jo, a to je to je e, samozřejmě na jednu stranu štěstí pro zlín a Karvinou a na druhou stranu smůla jako pro Olomouc, samozřejmě se můžeme, pro Olomouc, pro Budějovice, ale můžeme se bavit o, o kvalitě hráčů, jo? všichni by chtěli hrát, dát ten gol, byl tam Suchan, byl tam, byl tam Ondrášek a vlastně, uh, no, uh, tam byl, Musa Ali vybojoval tu situaci, no ale, ale ten, ten Ten, ten Rakušan, co dal Transiska. ty... Transiska. Hmm. Transiska. Uh, Transiska Tranziska střílel vlastně uh, hráč, který mu se v posledních zápasech vlastně nejvíc střelecky daří, tak tuhle šanci nepromění, za ním číhal Suchan, který hraje velmi dobře, mm -hmm. taky dává góly, dostává se do šancí, k němu se ten balon nedostal a za ním a ještě stál Zdenek Ondrášek, ke kterému se to vůbec nedostalo, ten se držel za hlavu, nebo dokonce měl ruce nahoře, Suchan se držel za hlavu a Tranziska to překop, takže, takže prostě to je, to je, moment, který vlastně už mohl Budějovice zachránit a, a uh, nebo zachránit, poslat do baráže, ne přímý sestup, ale, ale prostě takovýhle situace rozhodují. Takže je to, je to fotbal a no zase, kdyby, kdyby to bylo obráceně, tak bychom třeba řekli, že to překop schválně, což je úplně nesmysl. Prostě. Jak si říkal Honzo, České Budějovice skutečně jako hrají zajímavě, já jsem na ten zápas koukal, ale říkáme to v podstatě týden co týden. Oni mají jako několik hodně zajímavých hráčů, hlavně ta záloha Čermák, Helebrand, Suchan. Koukal jsem na Aliho, který se třeba ve druhém poločase až nesmyslně Zbavil Černáka na pravé straně. To jsou hráči, kteří si myslím, že tam stoprocentně nezůstanou. Nesmyslně si myslel v tom ale pozitivním slova smyslu. pozitivním slova tak. smyslu, že zkrátka si ho obhodil, ukázal tu svoji rychlost. To jsou hráči, kteří jednak končí smlouva v případě Aliho a Helebranda, takže ty půjdou určitě jinam, protože o ně bude zájem. A určitě by byla škoda, kdyby se stoupili, ale to můžeme říct o všech těch týmech a ještě si taky můžeme říct, že se nám možná zrýsují zajímavé barážové dvojice. Jako um, rýsuje se pochopitelně jeho české derby, České Budějovice, Táborsko. <laughs> Pamatuju tu druhou ligovou sezonu, když oba týmy spolu bojovali na špici druhé ligy. Možná si vzpomenete, poslední zápas tehdy se hrál, myslím, ještě na Soukeníku v Táboře, nebo respektive v Sezimové ústí. Myslím, že České Budějovice vyhráli tehdy 6-0, takže nakonec to dopadlo tedy lépe pro Dynamo. Ale ty časy jsou dávno pryč. Táborsko je ambiciozní, i to tady přiznal nedávno Martin Vozábal v jednom z rozhovorů. Takže ona možná ani ta baráž to to nemusela být od věci, když vzpomeneme na předchozí, že to byla většinou jasná záležitost, tak no. letos se to tam rýsuje. No. No, letos se to tam rýsuje pěkně a je to, je to vlastně pokračování takového nepříjemného stavu, protože samozřejmě se můžeš zachránit od toho přímého sestupu, ale furt máš proti sobě soupeře, který hraje dobře celou sezónu, protože skončil na špičce druhé ligy který je v pohodě, protože samozřejmě chce postoupit, ale pokud vypadneš jako, nebo ne, nepostoupí s ligistou, tak se to kouše jako líp. Naopak ty jdeš ze, ze, sezóny, kterou ti to celou sezónu nejde, protože si spadnul až na ty pozice, které jsou barážové. A evidentně nejsi v pohodě, protože hraješ do posledního fakt jako zápasu o, svůj holej život, jako myslím fotbalový. Takže hmm jako ty pozice těch mužstev výchozí jsou úplně jiný a jedno, jestli to bude Budějovice Vyškov nebo Budějovice Táborsko, samozřejmě Polohově, samozřejmě zápas v Táborsko, Táborsko Budějovice velmi zajímavý, asi by to bylo i pro fanoušky zajímavější, Nešec, nešec do Vyškova, ale, ale uvidíme, jak, jak se to vyvrbí, ta situace. Ale přeci jen v té baráži favorizují ty prvoligové týmy. Ukázava, ukázalo se to vlastně v těch předešlých všech sezónách, ale v té minulé, kdy zlý narazil na Vyškov, tam jsem Vyškovu skutečně věřil, hmm. protože ten kádr měli dobrý. Ukazuje se to i teď, že řada hráčů hraje v Lize, ať už to je Dvěh Kanakimana, Sotanecký, Suare a další. Suare nevím, jestli ten zápas hrál, ale, ale je to možné, že určitě Alegi, který je hmm. v Ablonci, No a Zlín měl šílenou tu sezónu, zvláště nejí závěr psychicky museli být strašně dolé, no a zvládli to, no, takže hmm. jsem na to zvědavý. No pochopitelně, když Pavel zmiňoval, že České Budějovice nebo jejich fanoušci by rádi, jejich fanoušci by rádi táborsko, tak oni především asi říkali by rádi do té baráže, aby to měli hotové. To uvidíme v sobotu kolem 20. hodiny, kdy bude dohraná skupina o záchranu, připomínám, v 18 hodin hlavní ty duely Jablonec, Zlín a Karviná České Budějovice. předtím, než si dáme tahák týdne, co nás čeká, tak ještě zmíníme krátce něco ze zahraničí. Desítka Pavla Horváta. Zajímavé počiny, příběhy českých fotbalistů, tak mě tedy do očí udeřilo, udeřilo číslo odehraných minut Vladimíra Coufala ve Vezhemu. On odehrál 4063 minut v soutěžních zápasech, úplně nejvíc suverénně zcela West Vezhemu v té sezóně. A to si myslím, že tedy je počin, který konkuruje i třeba sedmi gólům Tomáše Součka v té sezóně Premier League, že prostě tihle dva borci žijí svůj sen, to je třeba před čtyřmi, pěti lety něco nepředstavitelného, uh, že se jim to povede, víš? Je to, je to, je to skvělý, je to skvělý nejenom, nejenom z toho pohledu jako jejich, ale z pohledu, z pohledu jako českých hráčů, protože to jde. Jde to se prosadit venku, chce to, chce to prostě, se obětovat, obětovat tomu celý život, protože ty kluci, ty kluci, já osobně vlastně se ani s jedním neznám, jako, jako že bych s ním se někdy bavil úplně nějak výjimečně, ale, ale je, to, je to jasná cesta pro naše, pro naše mladí hráče, jak se chovat a jak, jak, jak přistupovat k tomu fotbalovému životu, abyste, abyste, se mohli stát takovýhlema hráčema, který mají svoje místo v Premier League a není, není vůbec jako náhodný a zanedbatelný. Hmm. Takové noticky jenom Jiří Pavlenka se loučí s Brémami po sedmi sezonách, kdy se trval v klubu i po pádu z Bundesligy, aby o rok později tedy zase slavil návrat zpět. 221 utkání 44-0, úctyhodná kariéra v Bundeslize. Co se týče dalšího golmana Vítězslav Jaroš, tak ten hostuje na jaře ve šturmu Grác, no a povedl se husarský kousek tomuto, tomuto týmu ze, šty, ze hradce, předčili Red Bull Salzburg jak v poháru, tak v Lize, to se v Rakousku řekněme úplně nenosí. No. To je hauptrefa. Hauptrefa. No ale hlavně si říkám teď taková zase otázka do pranice, kdo na to euro do té brány. Lukáši, ty tam jdeš <sík> jako reportér na <radil sík> žurnálu Sport, tak to bude Staněk Kovář. Jaroš, podle tebe? Já si budu stát za Jindřichem Staňkem, protože si myslím, že měl tu pozici nejlepší už vlastně před příchodem trenéra Ivana Haška a myslím si, že po tom přestupu z Plzně vlastně neudělal nic, proč bychom si měli říkat, že by o tu pozici měl přijít. Určitě souhlasím s tím, že do budoucna Matěj Kovář jednoznačná jednička, o tom není pochyb. Souhlasím i s tím, že když do té branky naskočí, ať už v německém poháru nebo v Evropské lize, tak vypadá velmi dobře i ve hře nohama, ale vsadil bych tady na větší sehranost Staňka s defenzivou a prostě mě se líbil moc na, na Jařeslávě, skutečně táhla já bych mu tu šanci dal, určitě. Viděl jsem jenom v jednom zahraničním časopisu World Soccer, který jsem si teď předplatil, už predikované sestavy, tak oni tam v českém týmu mají jako trojku, nebo třetího golmana Tomáše Vaclíka, vedle hmm. Kováře a vedle Staňka. No, tak. Já bych takhle já bych to ukončil tuhle, tam nás bota nebude tlačit, 100%. 100%. Máme dobrý golmany prostě. Říká Pavel Horvát, se kterým směřujeme za závěrečným tématem, které ale může být také pořádně výživné, protože máme tady rubriku Tahák týdne. Desítka Pavla Horváta. Tahák týdne. No, ve středu se to rozhodne ve Štruncových sadech, zda bude Sparta po letech zase slavit mistrovský a anebo zda Viktoria Plzeň, Plzeň, uhájí svou domácí, ne ale prostě arénu a vyhraje titul, euh, pohár. Teď jsme se bavili před chvilkou o tom, že Plzeň doma je výborná. výborná. Já si myslím, že bude výborná, bude záležet na tom, v jakém rozpoložení a, a jako v jaké formě. Nemyslím, že se na mě smějete, protože no. víte jako asi o čem se bavili i předtím a o čem jako se baví i média. Nemyslím tím jako životosprávu tu formu, ale samozřejmě sportovní formu Sparty, v jaký přijede. Teď se bavím jako fakt o fotbale, ale asi můžeme sklouznout rovnou k těm oslavám. No. Protože Ladislav Kryčí po zápase řekl do médií, že si teď dá den a čtvrt volno a bude slavit. Tak... Zajímavá taktika, si říkám, ono to totiž je opravdu krátce před tím středečním zápasem. Takový City, ti maj, mají ten finálový zápas fake-upu až v sobotu, takže ti mají hmm, ještě o dva nebo vlastně pět Takže myslím, že Grillish ještě teďka někde sedí, pravděpodobně. No, nabízí se to. Nabízí se to. <laughs> ne, hele, takhle. Samozřejmě mladí hráči do těch, do těch 30 let si myslím, že regenerují hodně rychle. Takže samozřejmě ta oslava. Já jsem tam nebyl, nevím, jestli někdo z vás tam byl, takže. Takže nevím, jak probíhala, ale, ale e, já, já si myslím, že, že pokud to bylo v nějaký jako normální míře, e, samozřejmě byly tam záběry z toho, z toho pražského baru, e, že, že tam kluci byli, ale, ale pokud se to opravdu ukončilo v nějakých dopoledních hodinách a, a začnou se věnovat tomu zápasu, tak by to úplně problém neměl být. Samozřejmě v dnešní době, kdy, kdy se na to hodně dbá, na tu životosprávu a a na to, na, to, na, na tu jako předzápas, na to předzápasový chování těch hráčů, na tu stravu, tak je to zásah jako do, do toho průběhu toho zápasové přípravy, ale evidentně si prostě s tím hlavu na Spartě nelámou. Prostě to takhle, takhle vzali a uvidíme ve středu, v, jakým, v jaký situaci prostě, nebo v jaký pohodě Sparta přijede do Štruncáků. No. Já se tomu na jednu stranu nedivím, protože samozřejmě vyhraješ titul, velké emoce, jasně, že si to chceš. Já se tomu taky nedivím. <laughs> jasně, že si to chceš, my jsme přátelé zábavy, jasně, že si to chceš nějakým způsobem užít, ale myslím, si, že se dostali jako pod určitý tlak, že kdyby to, že kdyby to nezvládli v Plzni, tak že jim to rozhodně někdo o tu hlavu omátí. Hmm. No Plzeň se na to připravovala vlastně proti baníku, už jsme to zmiňovali, nešlo o nic moc důležitého Viktorianům, trenér Koubek proměnil na osmi místech základní sestavu, která předtím prohrála v Edenu 0-3 v tom vloženém kole, tak si říkám, že tam se řekněme, Ladí ty nástroje už trošku déle tedy? No tak já, já, by, byť samozřejmě to byl emočně zápas vypjatej, protože končil třeba uh, Radim Řezník, Honza Kliment, uh, nevíme o dalších hráčích, kterým končí smlouva, takže z tohohle pohledu to samozřejmě byl zápas uh, jakoby i, i pro plzeňský fanoušky a hráče tak jako vypjatej. Já si myslím, že generálka na, na finále poháru byl zápas na Slávii vzhledem jako k sestavě a ten týden, týden, takhle jako sobota, sobota pro Plzeň prostě, nebo víkend víkend, já teď nevím přesně kdy se hrál ten zápas. Takže víkend, víkend prostě samozřejmě s tím vloženým zápasem jakoby, jakoby pro, pro Plzeň, který, který odehráli v jakoby duchu. Tak, tak úplně nebyl rozhodující a evidentně se chystají na finále a chtějí ho vyhrát, což je logický. Mě ještě zajímá jedna věc, vzpomněl jsem si na nízké s Radima Řezníka, s kariérou se loučil taky Michal Kadlec, kterého Pavel Horvát dobře zná ze společného působení mm. ve Spartě. Tak jak na něj vzpomínáš, co říkáš na jeho kariéru? No, a teď na koho myslíš? Na, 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 Michala nebo na Radima? Můžeš na oba, myslel jsem Michala, jo, ale... Jo. Hele, tak vlastně já jsem, já jsem Radimovi Řezníkovi namlouval nějaký vzkaz, který se pouštěl na tom a vlastně to platí i pro káců, protože uh, ty kariéry byly skvělý, je potřeba jim fakt jako poděkovat a, a pogratulovat. Já myslím, že Radim Řezník ještě někde možná pokračovat bude, ještě si myslím, že úplně jako nevoznámý konec kariéry, ale, ale vždycky je to, vždy to takové jako přání, aby byli zdraví do osobního života a aby se jim dařilo. Protože uh, ty, ty kariéry, samozřejmě Michal Kadlec hrál za Národák a, a Vezině, a, a ta kariéra je fantastická uh, smeknout klobouk a radím řezník i přes ty peripety zdravotní, který měl, tak odehrál spoustu dobrých zápasů, já jsem mu v tom skazu říkal že určitě je potřeba vzpomenout si na ty i góly, který dával z pozice toho bránce a spousta z nich bylo vítězných a spousta z nich nás posouvalo jak v lize, tak, tak, v pohárech dál, takže, takže hráč, který opouští Viktorku, jednoznačně velký respekt a taky prostě klobouk dolů. Určitě si zaznamenal Honzo, že Pavel zmínil, že Radim Řezník asi ještě někde bude pokračovat, tak aby domažlice neměli nového pravého beka. To nevíme ještě, to nevíme. <laughs> to nevíme, uvidíme příští sezonu. No, zbývá nám ještě jedno malé témátko. Deník CZ žije fotbalem. Sponzorem pořadu je Deník CZ. Informace, které jsou vám blízko. Boj o záchranu v sobotu bude rozluštěn, kdo sestoupí, kdo půjde do baráže, a v neděli se dozvíme jméno nového ligového krále střelců. Na čele Pavel Šulc 18 gólů, Václav Jurečka, 17 gólů, Jan Kuchta taktéž, Mojmír chytil 16 gólů, také jako Veliko Bermančevič. Tak jak to no. dopadne, Pavle. No, Nebo sledovali jste to v kabině, no, možná tohle uh, mě asi. Ale no, to se. Zajímavé. Samozřejmě se to sleduje. Teďka mě napadá, pokud by Plzeň vyhrála pohár, tak určitě se strhne taky nějaká oslava. Hmm. Ale jediný Šu, co asi nepůjde, nepůjde slavit a bude všechny odrazovat. To si dělám srandu, netuším ale je to těsný, je to těsný, pamatujeme si zápasy, kdy David Lafa to byl schopný dát v posledním kole pět gólů, takže, takže, jako, nebo i Vence Jurečka, Jurečka loni čtyři. čtyři. On dal v 12 gólů loni jo, Takže, takže uh, Je, to, je to zajímavé. Není to, není to úplně jako můj šále kávy, protože uh, samozřejmě ten týmový výsledek je, je nejdůležitější, ale pro tyhle ty hráče samozřejmě to může být, může být tahák a, a pokud, pokud vidíme tu cestu, že třeba i Pavel Šlud zahrával teďka tu penaltu vlastně v tom zápase, Tomáš Chorý mu ji nechal, tak i to mužstvo to tak cejtí a, a, může být, že ale i samozřejmě Spartani budou chtít pomoc, pomoc Kuchtovi. Kuchtovi. Co hmm. Uvidíme, jak to bude slavistický zápas. Samozřejmě doufáme, že slavistický kanoníři nenastoupí v neděli proti nám, proti domažnicím. <laughs> že se budou šetřit na mladou Boleslav, se kterou hraje slávia poslední kolo. V neděli nastoupí Sparta už mistrovská proti Plzni. To bude za poháru, ale pochopitelně ten se hraje ve středu. Slavia hostí mladou Boleslav a Ostrava bude bojovat ještě se Slováckem o to, jak se to nakonec poskládá i na tom čtvrtém místě. Pavel Horváta a jeho desítka pro dnešek konce. Pavle, děkuju moc. Já taky děkuju, držím všem hráčům palce, ať to dopadne prostě, ať vyhrajou ty lepší, no. Hezky řečeno, děkuji Lukáši Michalíkovi, těším se pánové za týden naslyšenou. Taky díky v neděli všichni na Xaverově. Uvidíme se tam, milí posluchači, poslouchejte i nadále Radio Žurnál Sport.